Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Jakub a vítám vás u dnešního videa, ve kterém se koukneme na to, jak jsme ušli skoro 30 km a projdeme si společně celou cestu. Takže věřím, že tohle video bude aspoň trošku zajímavé a my jdeme rovnou na to. My s Honzou chodíme všude možně pořád a každou sobotu, neděli prostě někde chodíme, jak i třeba na focení a tak, tak prostě máme nachozeno strašně moc kilometrů. No a ten den předtím, byl to myslím, že pátek 12.1., tak jsme se viděli, nějak jsme se bavili o tom, že co kdyby jsme dali nějakou delší túru a delší trip. No a tak myslím, že mě napadlo, nebo Honzu napadlo, že by se mohli jít z Masaryčky, což je Masarykovo nádraží v Praze, až na Černý most, což bylo nějakých těch 15-10 kilometrů. Nevím, jak to teď je, tady to máte nakreslený. No a když jsem se tak koukal na mapy, tak jsem viděl, že to je vlastně žlutá cesta ze Zličína přes právě Masaryčku až na Černý most. Tak mě nenapadlo nic jiného, než říct, že půjdeme právě celou tu cestu z toho Zličína až na Černý most. No a tak jsem v sobotu ráno volal Honzovi, toho 13.1., kde se sejdem, řekl, že si ještě potřebuje něco zařídit, tak jsme se sešli v Českém Brodě. A z Českého Brodu jsme jeli právě do Prahy a dali jsme si trasu, že půjdeme právě ze Zličína až na Černý most, že to vlastně půjdeme zpátky. Takže jsme nasedli na metro, jeli jsme nějakých 30 minut z Masaryčky. No a až když jsme dojeli na Zličín, tak nám došlo, jak je to blbej nápad. V tuhle chvíli se podíváme na Zličínské nádraží a řekneme si nějakou tu trasu, nějaké ty pravidla, protože to nebylo jen tak ledajaký chození. Takhle, my vám teď řekneme, kudy půjdeme. Jdeme ze Zličína směrem na Černý most. Půjdeme asi přes centrum Prahy, nevíme. Nebudeme používat mapu. Kam nás nos zavane. Přesně tak. Nebudeme používat mapu, půjdeme prostě rovně. A uvidíme, kam se dostaneme, jestli nás třeba neodveze policie, jestli nás neodvezou policajti nebo tak. Nebo záchranka. Nebo tak. No. Řekli jsme si, že půjdeme bez mapy a každých 5 kilometrů se na ní podíváme, koukneme se, kde bychom popřípadě mohli nějak záhnout a tak. Ale upřímně, těch 5 kilometrů to jsme nedávali, dávali jsme tak 2, ani ne. Protože bylo trošku blbý zorientovat se, kde jsme, když jsme na Zličíně nikdy nebyli. Teď se podíváme, jak to probíhalo, jak probíhala ta cesta právě ze Zličína. No a musím říct, že to bylo docela dost náročný. A při pár pokusech jsme se skoro malem i ztratili. Ušli jsme tak 5 kilometrů, 4,5 kilometrů, to je dobrý. Už bychom pomalu měli se blížit k Masaryce nejlépe. No k Masaryce, no spíš bych řekl k tomu. Ke Smíchovskému nádraží. Buď ke Smíchovskému nádraží, nebo k Vltavě. No takže my jdem pořád dál a řekli jsme si, že každých 5 kilometrů budeme koukat. Aby se koukli prostě do mapy a aby jsme viděli, kde přibližně tak jsme. Jo, na začátku, to jsme si říkali, že to bude jednoduchá cesta, kterou budeme mít za pár hodin hotovou, ale opak byl pravdou. Během 2-3 kilometrů nám došlo, že to byl pěkně blbý nápad a že nám to bude trvat mnohem díl, než jsme si mysleli. Dámy a pánové, přišli jsme tady takhle na led. My si to tady zkrátíme cestu a projdeme to tudy.
náš cíl bylo stejně nějak pokořit Google mapy a celkově mapy všech. A chtěli jsme dát tu trasu ze Zličína až na Černý most za nějaký dobrý čas. Nevím, jak je to na mapách, tady máte trasu, která je normálně na mapách, chůzí. No a tady je trasa, za kterou jsme to dali my. V tuhle chvíli ten čas nevidíte a koukneme se na to až na konci a řekneme si, jestli jsme to dali nebo ne. Ze Smíchovského nádraží jsme se přemístili k tančícímu domu a směrem vlastně k hlavnímu nádraží, kde jsme doplnili síly, koupili si pití, koupili si jídlo a šli jsme dále. Z hlavního nádraží, plný energie, jsme vyrazili směr Praha-Libeň. No ale po 2 kilometrech, kdy nám došlo, že je to další ještě 3 kilometry, už nám fakt docházely síly. Měli jsme tam každopádně fakt nádherný výhled, jak můžete vidět teď. No ale jinak to byla strašná nuda. Prostě jste šli a šli po rovince, kolem vás jezdily vlaky, tramvaje, jo, cesta v pohodě. Pak už jste ale narazili na domy, protože do té doby tam nebylo nic, všude hory, a, nebo prostě kopce a stromy a všechno, tak bylo taky nudný. No a v tuhle chvíli můžete vidět příchod a celkový povzbuzení toho, že jste na Libni. Dámy a pánové, právě až v tuhle chvíli přicházíme na Prahu-Libeň, odcházíme most. Jdeme ještě dál, což je další nějaký 2-3 kilometry. Budeme hlavně po Pařížský, do Poděbradský, až na Černý most. No ale zase po chvíli nám došlo, že máme před sebou další 6 kilometrů. Což už bylo fakt hodně, jakože těch posledních 6 kilometrů. I ten poslední kilometr už byl těžký, víte co? Kdy vy pořád jdete, pořád potřebujete do sebe dávat energii, k tomu točíte, vybíjí se vám baterka, všechno je těžký a hlavně to chcete dosáhnout za tenhle čas. Lepší než tenhle čas. Takže to bylo takový náročný. No ale co, řekli jsme si, už jsme skoro na konci a vyrazili jsme dlouhou Poděbradskou až směr Černý most. V tuhle chvíli se přemístíme na náš 24. kilometr, kde jsme přešli vlastně hlavní silnici a už na nás fakt čekala pomalu rovinka. A tam to bylo takové, ne nebezpečné, to nechci říct, prostě jste šli kolem hlavní cesty. Hlavně jsme se napojili na trasu, podle které jsem měl na mobile jít, ale já jsem šel samozřejmě po své intuici a prostě jsem šel rovně. No a na konci, na 27. kilometru, jsme vlastně vlezli na tubus metra, který jel z Rajské zahrady na Černý most. No a tato rovinka, to jsme si užívali, to jsme šli, tady máte záběr z toho vlastně timelapse, jak jsme procházeli každým tím obloukem s tím světlem, bylo to fakt úžasný, tam už jste pomalu jistě viděli ten Černý most a už jste si říkali, já už tam chci bejt. Bylo to hustý a moje zkušenost byla z toho fakt jako neskutečná a musím říct, že jako jít tohle bylo fakt hustý. K tomu ještě ten čas, který jsme každopádně pokořili, ale ten si řekneme za chvíli, tak to bylo něco, co vám pak dodalo energii jít dál a už jste si říkali, jo, za chvíli tam jsme, jo, za chvíli to máme pokořený a fakt to bylo, jo, jdeme do toho. Posledních 500 metrů už bylo fakt na konečné síly a už jste to nechtěli, ale fakt jste si říkali, pojďme do toho, už jsme skoro na konci. No, došli jsme, úplně jsme byli nadšeni z toho, že jsme tam došli a za takový čas, který v celkovém výsledku byl 4 hodiny a 51 minut. Což je lepší jak na Google, protože tady máte ten čas, já ho teď teda nevím, ale určitě vím, že je lepší. Celkově jsme ušli nějakých 32 tisíc kroků a bylo to nějakých 28 kilometrů. A jo, byla to zkušenost, kterou bych rád ještě zopakoval. Pokud byste, dámy a pánové, chtěli, tak určitě napište dolů do komentářů. A určitě s váma něco vymyslíme, můžeme klidně jít v 5 lidech, nebo prostě jak to uděláme, to už pak je jenom na nás, co uděláme, to už je taky na nás, ale chtěli bychom určitě přejít celou Prahu od západní části Prahy po východní část Prahy, takže po Úvaly, jo, přejít prostě u Klánovic,
přejít značku a říct si jo, konec, jsme tady a bude to hustý. Takže pokud byste to chtěli, dejte like, odběr, protože tady to bude hustý content. No ale každopádně my se vrátíme ke contentu focení a v dalším videu se můžete podívat, nebo v dalším videu uvidíte můj ekosystém Samsungu, jak se mi to vlastně líbí. No a podíváme se celkově na Samsung telefony, Samsung sluchátka, protože všechno vlastním. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jak říkám, dejte like a odběr. No a my se uvidíme zase u nějakého hustého videa. Takže zatím a přeju vám všechno zdravé. Zatím čus.